Čau lidi, vítám vás u toho pokračování na hru Spintar, si to tady zase vedlejší hraní. A my jsme si minulý díle řekli, že teda odvezeme aspoň jedno to dřevo. Tady se podíváme, kde máme to dříví. Už to není daleko. Takže tady v tom díle by jsem ho vzal, odjel by jsem kus cesty a v příštím díle by jsem to dokončil. Vidíme si nějakou cestu, možná tamhle tudy, by to šlo líp. Už si nemůžu moc zničit, protože mám 200 poškození z těch 600. Už je celkem dost. A na funkčnost tohohle nákladňáku to nějak jako vliv asi nemá. Ale proč to, radši to nebudu pokoušet. Tak bych musel zase jít sem jezdit s tím servisním vozidlem, no to by nebylo dobré. Kontrolu tady doprava. Vyšlo. Jo, to nějak hrabe. Jak jsme na tom teď pomoci? Ale taky nějakou cestu asi. Jo, to je cesta. Ty nezapadl, teď vypadá celkem nebezpečně. No, ty vole. A tady je ten nový tahač. Teda tady, ne, to je cisterna. Nemáme už takhle jednu cisternu. Musím podívat. Jo. Už máme jednu cisternu. No, musíme nastartovat. Každopádně takovouhle cisternu můžete samozřejmě využít na tankování, můžete to využít třeba na odtáhnutí, když zapadnete někde, je to docela dobrý mít takovýhle záložní auto. Já to předvedu názorně, to přepnu. Tam pokročilé. Vidíte, jak ho natankujete, máte, a vidíte, mám tady plnou. Můžeme si jet pro dřevo, což je tady us. My budeme brát střední klády, nebo no jaké, my máme krátké klády, takže to budeme mít jen na tady tu korbu, pokud se tam ovšem dostaneme. A je to, že by to nemělo být s nějakým velkým problémem. Tak, naložíme. Tak podíváme se, kam to máme odvíst. Ty vole. Tak, to je hodně dlouhý. Možná by jsem to vzal zpátky sem. Pro tady ten díl. Nebo aspoň kam prostě část sem. A pak by se měl tady přijet, teď to vypadá na nějakou dobrou cestu. Jo, to uděláme. Tady to bude podle mě na tři díly. Já to vycouvám celý tady. Já už jsem zkoušel víc ty dlouhý klány, no to je jako fakt, to jsem skoro nevodil odsaď. To je fakt jako problém tady odsaď vodit s těma dlouhýma kládama. No ale se třeba můžeme se podívat, jak vypadá to vytahování a to je V. Pojďte si na tady to, aha, my ještě nemůžeme, můžeme to zkusit tady o to. Můžete si pomoct, že jak zkusíte trošku vytočit motor, no. A pěkně se vytáhnete. OK. Aha, počkat, tím tahám tam. Šlo. Tak to není až tak ideální. Tady trošku přitáhneme a můžeme jet. Pěkně, jak se ten strom naklání ještě.
Můžeme jet. Tady to je fakt jako rozbahný. Takže počkej, jak to uděláme? My pojedeme. Tak my pojedeme do garáže. A z garáže sem. No je to hodně, hodně delší, ale tady, nebo odsaď, tady je tam cesta celkem dobrá, pokud ji použijeme, tak to bude v pohodě. A tam to vypadalo, že tam bude taky nějaká dobrá cesta, takže prostě to bude lepší, pojedeme tudy. Můžeme se rovnou i cestou opravit. Tam, kde ukončíme vlastně dnešní díl, bude tady. Tady někde zhruba. A příštím díle to dojedeme, to bude takový další díl, ten poslední. Jo, jak vidíte to dřevo, prostě jak to stěžko, jak je to hned úplně jiné ovládání. Taká cesta, vidím, na ní si jedu. Aha, to jsem nemusel jít třeba tudy, ok. Tak dvě poškození, nevadí, mám vždycky 4, to je není tak strašný, ale přece by jsem se na to nedával pozor, ale nerážu furt tohohle samého stromu. Aha, ten čutr mě trošku štve. Dobrý. Dej doprava. Ještě se to začíná brodit. Sokro. Já ty cestky jsou šutry a to je celkem problém. Myslím, že tady nahoře je cesta nějaká, ne? Ne. Asi ne. Tam jsem jednou fakt jako hodně pěkně zapadl. Hodně pěkně. Potom mi tam zapadly další dva tahače a za tři jsem to musel vytáhat všechno. Pěkně. Tam tady kolem toho smrku to vezmeme. To je lepší podle mě. Ne. To jsem nechtěl. A to je nějaká cesta dokonce, tak je to dobrý. Trošku mi fakt štve ta kamera. Uvidíme, kam se zhruba dostaneme. Nejlepší, kdybychom se dostali do garáže, to bylo fakt nejlepší. Ještě je zase ten most, přes který jsem celou vás zpátky v minulém díle, tady vlastně stojí ten jeep. Tady furt stojí ten jeep, já jsem ho furt neodvezl. I počká, já se vlastně můžu portnout na garáž, tak to rovnou asi, když jsme ho tady to uděláme. Aha. Tak to ústí. Takže máme se přepnout, já jsem do tady tohohle vozidla. Že tady uděláme to samý s tímhle. Tak a jdem. Jo, se startovat. Víte, ty klády jsou přece jenom ale docela dlouhý, a to, je, to jsou to právě ty krátký. Ty dlouhé to jsou fakt, mi to přišlo jak sekvoje normálně. Myslím, že tamhle je cesta, že by to šlo tam tudy jet. Aha. Ještě, že jdeme do té základny, kde se můžeme opravit. Do garáže. Tamhle nevím, jako, jak to chceme projet. Dáme se, kam tohle aspoň vede. No, tam by mohla být nějaká cesta k tomu, ne? Aha. Tam je nějaká cesta asi. Asi tak pojedeme tudy. Jo, tudy to půjde.
Jak daleko jsme ještě od té základny? Už není moc, ne? Jsme to 300, je to 400 metrů zhruba, to bychom mohli dát, jak v tom díle. Ještě to je zase problémový, že tady už není cesta nějaká. Ježiši. Jak zasekli, to radši trošku couvneme. Ježiši. Já když koukám dopředu, jak je to strašný, jo. Tady zasekli, Trošku pomůžeme. Jo, tady bychom neměli zapadnout. Jo, tady vím, kde jsme, tady bychom to neměli zapadnout. A tady je zahalení, tak to zrovna sem dojedeme. Tak a teďkom jako... Ne! Sem ne. Že to radši obejdu někud tady po pobřeží. Já jsem si všiml, že tam zrovna není nejlepší vždy dovnitř. Je toho nějakýho jezera, možná rybníku. Ještě by to asi šlo. Ale po okraji to až tak strašný není. Je vidět ještě dno. Je šutr. Jo, to půjde tudy. Ty vole. To mi líbilo, jak se to jako nahodilo, fakt je to, jak kdyby to bylo mokrý. Pěkný to je. A tomu tudy doprava už. Když si to pamatuju, tu cestu. A vidíte, je takový zatáhač, fakt vyjede všechno, pokud má naviják. Čím to já ukážu, no vlastně neukážu. Možná to ukážu ještě, pokud bude nějaký bonusový díl třeba. Jaký jsou tady všechny vlastně ty možnosti toho nákladu. Tenhle nejjednodušší. A teďko může to celkem v pohodě, že to dojedeme, myslím si. Tady už jsou takový trošku lepší cesty. Výborně, výborně, jo, a to fakt, ale tady to solidně naklání, aby jsme stejně nepřevrátili, to by nebylo dobrý. Každopádně už jsme podle mě hodně blízko, už vidím jeden trak. Máme v dálce, vidím cisternu a vidím tam i druhou. Jo, už vidím ty traky, co tam máme. Výborně. Teď mi začne obsát, takže... Ano, měl jsem zprávy na Steamu, musel jsem to přečíst, teď bylo to urgentní. Teďkom teda dojedeme tady s tím nákladem. Ty vole. To je hluboký docela. A máme ruský táž, ten to přejede bez problému. Nějaký lagy. Teď to číst už nebudu, teď už zhruba vím, co tam budem. Aký FPS dropy u té základny máme, není dobrý, asi kvůli tomu tady je víc těch traků, tak nějak neskýhá třeba ty textury načítat. Ostatně já se svým počítačem nedivím, ještě k tomu to natáčet s frapsem. Jo. Yeah. Jo, já jsem to zničil. Tak, máme to opravený, ještě ne teď. Teď jsou teda různý ty věci, co můžete mít. A já teda doufám, že se vám tady ten díl líbil, pokud ano, zanechte like, koment a odběr. A těšte se na další díl. Hej, čau zatím.